Co chceš? Je tam něco? Co chceš? Řekni mi, co chceš? Co chceš? Tak mi to povíš. Ale já nevím, co chceš. Chceš jít ven? Co chceš? Tak mi to povíš. Ještě. Co jsi říkala? Já ti nerozumím. Co? Jo? Co říkala? Fakt? Jo? Půjdeme. Chceš jít ven? Ne? Ale jo, já ti rozumím. Nezví na mě. Dobrý? Dobře.